Když to říkáte? Pojďte se mnou, raději. Ne, zpomalte, co se to děje? Vojáci jdou po nás, když nás chytí, odvedou nás. Odvedou kam? Jací vojáci? Ticho, vojáci nás uslyší. Co se děje? Proč si na nic nevzpomínám? To já nevím, nikdo neví. Nikdo neví? Viděl jste je? Ano, bylo jich pár, kromě vojáků. Tahle tam byla? Ne. Musím ji najít. Proč? Je to důležité. Vojáci už ji nejspíš dostali, pojďte. Můžem se zeptat? Zešilel jste. Když vás vojáci uvidí, odvedou vás. Zas to odvádění. Hele, měl byste se radši schovat se mnou. Musím ji hledat. Fajn, jestli vás zabijí, je mi to fuk. Co to budu do prdele? Co budeš dělat? Jo, vypnu to co nejdřív. Ježiši, to je neuvěřitelné. Já jsem takovej debil. Ona si bude myslet, že jsem naprostý idiot. No tak co mě zbývá, no? To ne. Sem se nevejdu. Fuj, to smrdí. Ježišmarja. Ježiš, to snad ne. Drž se.